Já mám, a tu personu mám úplně děsivou, ta je úplně no, boží to mají všichni úplně děsivou, to, je jako to, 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 Tohle, tohle, tohle je jako skutečně jako veliká, veliká beta verze, no. Hele, ale jako Oni to tam vlastně, píšou, že je to beta, no. Je to beta, ale není to tak <laughs> je strašný. To strašný. Je to fakt strašný. A, to, tam, to je totiž ten efekt, že když, to není, když je to jako neúplně karikatura, ale není to úplně jako realistický, tak ta mezifáze bývá většinou jako dost strašná, no. On umí se zubama, bez zubů, škoda, že je tam někdo, škoda, že je tam někdo úplně jiný na tom obrázku, no. <laughs> A to je moje pravé já, hele. Oni ne, no, já jsem viděl to, co má, pravé jak si volal Marques Brownlee uh, s I Justin a ještě s tím Aziatem a bylo to p, jako strašný. Ale nebo jako, <laughs> hele, bylo to relativně OK, ale jako a to, tohle, tohle mě, tohle, mě, úplně tak netankuje volání si s tím, ale třeba a to, oni to vylepší. <laughs> jako. na první verzi dobrý. Dobrý den, dámy a pánové. My vás vítáme u speciálního dílu technologického podcastu Tech Guys. Zdraví vás Honza Březina, samozřejmě ze Sjezdovky. Ahoj. Tady Kicom z malajského Lankavy. Čau. A tady David z Větnamu. Teda já nejsem ve Větnamu, ale mi to trapný být pořád na letný, tak si trošku <laughs> vymýšlím. A tak, ale Braille máš ze SAPy, Tak to je tak jako poloviční Větnam. To je, to je francouzská moda, nebo kdo to je, Kudelči, To je to dneska hodně brýlový díl. Uh, rozhodně ano, přátelé, asi chápete, o co tady jde. Snažíme se vám ukázat první, druhou a třetí generaci Vision Pro. Já mám tu první, uh, tady David má druhou generaci, která vidíte, že je sice pořád velká, už je výrazně tenčí, a Kicom už má z Asie třetí generaci, která dosáhla té miniaturizace, po které všichni toužíme. Takže přátelé, pojďme se bavit o Vision Pro. Je to téma, které teď aktuálně hýbe českém a doufejme, že nám to ještě třeba dva dny vydrží, než se začne věnovat manželství pro všechny. Takže přejte se, kluci. Máme to tady a máme to fyzicky k dispozici. Já si s těmi brýlemi hraju teď pátý den, takže už něco málo jsem objevil. Hele, já to sleduju na Twitteru a tady vlastně odsud dovolené během toho, co jsem odjel, tak to vlastně vyšlo a jako ty záznamy z toho zaplavili internet. já si myslím, že Apple udělal že to udělal velmi chytře, že tam hned dovolil i natáčení toho, toho screenu, toho, co se tam děje, protože věděl, že automaticky prostě všichni budou postovat všechny ty jako super věci, co s tím dělají. A musím říct, že jsem hodně jako mile překvapený. Já jsem byl velký, velký skeptik, ale to, co jsem za poslední týden jako viděl na tom Twitteru, tak mě přesvědčilo o tom, že ti lidi jsou z toho fakt jako nadšení a že skutečně asi stojíme na začátku nějaké, nějaké změny. Ale tak zajímá mě, jaký z toho máš pocit ty po těch pěti dnech, jako, co, co, co na to říkáš? No a když, když už bych teda jako odbočil k těm záznamům, tak ta, na těch záznamech je mimochodem krásně vidět, jak ta technologie funguje. Protože když si ty brýle nasadíte, tak první absolutní wow efekt je ostrost toho obrazu. Ty displeje mají 64 krát větší hustotu bodů, než má nejlepší iPhone nebo nejlepší Mac, takže vy z toho máte jako wow efekt, je to prostě vůbec nevidíte pixely, je to úžasný, ale ona to vlastně vůbec není pravda. Ten procesor to nestíhá vypočítat všechen ten obraz v tom rozlišení, takže tak, jak je to u těch VR zvykem, tak vlastně nejostřejší obraz v plném rozlišení máte jenom tam, kam se díváte a kolem je to takový jako trošku uh, rozostřený, což hmm. na těch screencastech je hezky vidět, ale očima to vůbec nevnímáte, protože oni mají tak jako geniální tracking těch očí, že kamkoliv se podíváte, tak on to mezi tím stihne dopočítat a třeba uh, už uvedli, že prodleva toho sífru, toho pohledu uh, na tu realitu v tom uh, režimu mixované reality má spoždění 12 milisekund od mm. okamžiku, kdy dopadne paprsek světla a na kameru, do okamžiku, než paprsek světla z toho displeje dopadne na vaší sítnici. Což je úplně neuvěřitelné. My jsme tady zkoušeli, že jsem třeba sebral píchátko a vyndal jsem SIM kartu z telefonu. Úplně mm. přesně, vůbec jsem jako neváhal. Zkoušeli jsme po vzoru Markéze hrát ping-pong. Tak jsem to jako hrál úplně stejně špatně, jako vždycky předtím, takže je vidět, že se to jako nezhoršuje, protože to horší už být asi nemůže. Myslím si, že v tomhle Bagamp by se mnou asi jako nesouhlasil. No. V jsem fakt špatný. Hlavně mě se líbilo, jak dával video, jak jíš a píšeš, že sledování u filmu eh, nikdy nebylo tak dobré, jako nyní. Eh, při tom jídle je to taky v pohodě, jo? že si dáváš prostě něco řekněme pod kamery, tak tak funguje. A podíváme se, jestli je poliješ. Nepolil se je to úplně super. Ale jenom možná pro Ale... úplnost, když si pustíš ke sledování film pixely, tak mm -hmm. vidíš pixely, že jo? Jo, jo, jo. Jo, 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 jo to je jenom, jo. aby jsme A. věděli. A asi a rovnou můžeme říct, že na konci tohohle dílu a, za Payvolem řekneme, jak je to s pornografií u Vision Pro, protože na to se logicky všichni Češi ptají, tak nemůžeme to říct tady veřejně na YouTube, ale potom jako na, na TalkTV to samozřejmě podrobně rozebereme. Hmm. Já to s, já možná, na to se ozvlášť těším. Já, já bych se možná vrátil k té mojí původní skepsi, jo. a pořád samozřejmě trošku hmm. skeptický, řekněme, zůstávám, protože Um, jsem zvědavý, aby z toho zkrátka nebylo další takovéto zařízení, který si teďka značením každý týden, ten teda ten první týden každý vyzkouší. To, to no, je to vidět na těch influencerech, který tím úplně zaplavili ten YouTube. A jsou z toho fakt nadšení. Jo. Mně se třeba líbila moc jako recenze Casey Ho který v tom jezdí po New Yorku, což byl trošku extrém, ale zajímavý, jak ta recenze no, končí. On prostě říkal, jestli... on, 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 on tam končí a říká prostě: hele, ale tohle, co jsem teďka zažil, jsem nezažil už fakt dlouho a byl to takový ten pohled do té co bude moc dělat. Proto já si myslím, že v tuhle chvíli je to spíš trošku jako technologický demonstrátor a pro spoustu lidí skutečně možná skončí na té poličce, ale jako možná je daleko důležitější, co přijde v těch dalších verzích. No, u Caseyho je mimochodem strašně zajímavá ta komunikační strategie Apple. Apple ty brýle dopředu dal velmi, velmi omezený skupině lidí. Hmm. Jediný, kdo to vlastně jako přiznal byl Marques Browny který vlastně vydal tu svoji první, to svoje první video ještě před tím uvedením toho druhého druhý a, a říká tam že jako dostal nejen ten produkt o teplu, ale dostal možnost komunikovat s lidma seplu, takže mu jako vysvětlili tu svoji vizi zatím, co u toho Caseyho je vidět, že to opravdu jako koupili v retailu Uh, tak jako všichni ostatní zákazníci, nasadili to na hlavu tak jako všichni zákazníci a měli ten jako upřímný uh, jako pocit z toho, že ti nikdo nenabrýfuje, takhle to ovládej, takhle to dělej, tohle si o tom myslí. A ukázalo se to nejlíp na tom, že on nevěděl, že když jde do toho metra, že si musí zapnout ten travel mod. A říkal, že to v metru nefunguje a ono to samozřejmě v metru funguje, funguje to v letadle, funguje to ve vlaku, Jenom těm brýlím musíte říct, že jste v pohyblivém objektu, mm -hmm. aby oni vyply tu informaci od těch gyroskopů jo. a řídili se čistě vizuálně. Takže mm -hmm. přátelé, zkoušel jsem to v pražském metru, pražské metro je plně kompatibilní s Vision Pro, brněnské metro taky úplně bez problémů, <laughs> hele, ten ob obraz se tam ani jednou nezachvěl. Počkej, a můžu vysvětlit, uh, co to přesně znamená, když ten travel mode nezapneš? Jak se liší? A pokud ten, ten travel mod nezapneš, tak vlastně ty Vision Pro fungují tak, že vy si otvíráte jednotlivé obrazovky nebo okna, pokud tomu tak chcete říct, a to okno se vždycky přišpendlí někam do prostoru. A aby ho udržel na tom místě, tak on kombinuje informaci z kamer, což zná, vnímá ten prostor, ale zároveň kombinuje informaci z gyroskopu, aby věděl, jak vy se pohybujete. No jo. problém je, že když sedíte v jedoucím autě, vlaku, metru, letadle, tak vy se pohybujete, i když se jako nepohybujete vůči tomu obrazu. Takže ten obraz Rozumím. má tendenci vám ujet pryč, jako v tom směru toho pohybu toho metra, no. protože ty gyroskopy říkají, že vy běžíte proti němu. A fakt rychle. Takže obraz zůstává na zastávce, zatímco ty odjíždíš pryč. Ano, a ta primární myšlenka je, že vy si můžete přišpendlit obrazy na různý místa. Můžete mít obr otevřený obrazovky v práci, můžete mít otevřený obrazovky doma a když do toho interiéru přijdete, tak ty obrazovky najdete tam, kde jste je nechali. Mm -hmm. To je aktuální stav v tom systému, který je teď 1.03.04. Samozřejmě jim jako nic nebrání v tom, aby ten obraz chodil s váma, v tomhle okamžiku to ty vyžny nedělají. Dělají to třeba v případě hovoru. Když máte FaceTime hovor, tak ten FaceTime hovor jde s váma. Ale podle mě jako z bezpečnostních důvodů nechtějí, abyste přichůzi čuměli na film, protože pak uh, někde zakopnete nebo whatever. Že? Já. Já jsem se díval na, na různý ty videa a jako zajímavý na těch recenzích je, že ti lidi prostě... Uh, jsou z toho zkrátka daleko víc značení a ten, ten hype je úplně jiný, než když cokoliv vydala prostě meta. Jo? Když, když vyšel meta quest, tak taky jsem měl různé videa o tom, jak to lidi testují, třeba hmm. jak, jsou, jak, jsou, 24 hodin ve, ve virtuální realitě a tak dále. Ale jako ten hype kolem toho je teďka je úplně jiný a proto jsem v tomhle tom dost jako změnil názor. Napsal jsem i na Twitter, že uh, si myslím, že jsem se prostě mýlil a že jsem, že jsem u toho Apple uh, očekával já jsem si prostě říkal, co tam ještě můžou jako vymyslet, když to všichni už zku, zkusili a neprokopali tu cestu. Jo? A, a nikdy se to úplně nechytlo. A pro všechny to je skutečně zařízení, které skončí na poličce. A proč si myslím, že to redefinovali je, že ne, že by přišlo něco úplně super nového, ale oni skutečně ty věci jako dotáhli. Jako dotáhli to do té, do té situace, tak jak Apple prostě dotahuje věci. Já jsem si říkal, jako vzpomínal na to, když uvedli první iPhone. a Předtím už byly jakože smartfony. Já jsem měl nějakou Nokia N90. Jo? Umělo to spouštět javovské aplikace, mělo to klávesnici větší display, ale vlastně jako nikdo neviděl, co s těma věcma má dělat. A když přišel ten iPhone, tak všichni říkali, ale to není nic nového, to, to už tady máme. Akorát z toho teda oddělali klávesnici, což tenkrát hodnotili jako spíš negativně. Negativně, A, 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 řekli, a display, tu tady máme roky. Jenže ten dotykový display si já pamatuju jako první skutečně použitelný. A vlastně tam, nepři, tam nepřišel na stůl žádný jako killer app. A já si i teďka myslím, že u, těch, u toho Visionu ne, není killer app, jako to jsem tady říkal mockrát, že prostě já sám jsem říkal, hele, sorry, ale prostě není ten killer app. A já si myslím dneska, po tom, co jsem viděl, že není potřeba že se jenom posunou ty věci v, tom, v té použitelnosti prostě jinam a, a, bude to skutečně použitelný, takže lidi budou vědět, co s tím mají dělat. Jako těch use caseů, co já jsem za poslední týden viděl na internetu, to, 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 bylo, toho byla prostě kupa a nebylo to nic revolučního, ale fungovalo to. Jo, jako to to, no, to, že si prostě můžeš pustit ten film v tom. A takhle, je to daleko k dokonalosti, ale je to, je to mnohem dál, je to podle mě na míle dál, než je nějaká konkurence. Ale z, zase za nějakou jako poměrně vysokou cenu. Ale já si myslím, že je to uh, vlastně v obráceně. Jo? Uh, jako to, že je tam ten hype, je daný tím, že je tam to logo Apple. To, to si jako přiznejme, jo. kdyby Vzal stejný počásti, produkt určitě. udělala dělala Meta, tak to bude mít poloviční zásah a kdyby to udělalo HTC, tak si toho bohužel nikdo nevšimne a HTC hm. dělá jako pěkný headsety, to jako ne, že ne, jo. Ale prostě je to tak, krásný balonky. Zespoří. Že? <laughs> Já jsem tady Ale, taky v a... virtuální realitě asi. Já si myslím, že ono je to jinak. Jo. My nepotřebujeme jako killer app ve smyslu jako, jako činnosti, ale my potřebujeme jako killer funkcionalitu. A v případě iPhoneů to bylo to, že jsme měli poprvé dotykový displej, který jako reálně a spolehlivě šel ovládat prstama, včetně gest. To nikdo předtím nikdy neměl a byť to zní jako drobnost, tak se ukázalo, že to je to, co tomu chybělo, protože v ten okamžik se tam dali dělat věci jako webový browser a, a, milion jako jiných věcí. A v případě Vision Pro si myslím, že tady to, toto to killer app je vlastně to, že Apple jako první ze všech se rozhodl, že nedělá primárně VR set, ale dělá set pro rozšířenou realitu, a nabušil to takovou technologií, že ta rozšířená realita je taková, že když to dám komukoliv na hlavu, tak ten člověk z toho není zmatený. Mm -hmm. Nemá pocit, že je ve virtuálním světě, ale má pocit, že je v té samé místnosti. Jenom tam přibyla čtyřmetrová obrazovka. Plus odstranili ovladače. No, ale... a to je podle mě taky strašně důležité. Ano, ano. Hmm. ano. ano. Jo, že, že najednou a, si, a voní, to dáš si to na hlavu a funguješ a nepotřebuješ hledat, no. kde máš nějaký něco. No. A hele, ale no, oni si to jako ale... všechno roky připravovali a, a testovali, jo. Prostě tohle gesto se tady objevilo před tři čtvrtě rokem na hodinkách, na kterých to mimochodem bylo tři roky předtím pro lidi s handicapem. Mm -hmm. To, jak vypadá to uživatelský rozhraní, to je stage manager, který máme tři roky na iPadu a tři roky ho tam ladili, než ho dali mm -hmm. sém, jo. jo. Takže jako tohle je fakt jako dlouhodobá promyšlená strategie. Davide, povídej. Já jenom uh, bych trošku odlišil to, že ve chvíli, kdy ta věc je novinka, a je to přesně, jak říkáš, o teplu, tak to samozřejmě každý začne používat od rána do večera. Já, kdybych si to zařízení koupil, tak taky s ním budu chodit uh, nakupovat a tak. Okay. Minimálně, protože by mě zajímalo, jak budou reagovat lidi okolo a tak dále. Je to něco mm, jako, když jsi dal roušku týden předtím, než začali nocit roušku všichni kolem tebe. a... Ale to ještě neznamená, že to využití se ukáže jako pohodlnější než reální využití. Já si pravda. dovedu dost dobře představit, že může být jako strašně cool mít kolem sebe věci v prostoru, nějaký ty okna, ale je to za cenu, že máš něco na hlavě, co má ještě k sobě baterku, která vydrží nějakou dobu. Chápu, že tahle ta věc se časem zmenší, jo, že... že... Ale stejně, jako i to, že já mám na sebe brýle, tak je pro mě vlastně tak nepříjemný, že já se je sundám a netočím to s brýlama. A, ale tohle to je ještě jako mnohem víc, jo? že máš na sobě fakt něco, co tě úplně zabraňuje, zabraňuje jakýkoliv perifernímu vidění a tak dále. A jestli tohle opravdu jako překoná, protože ty říkáš, že to je za vysokou cenu, ale já vidím tu cenu hlavně v tom používání, jo? že to není, hmm. že když kouknu na mobil, tak ten mobil mám po ruce. Když pracuju s počítačem, tak kdykoliv můžu jednou že vstát a být jinde. Je pro mě tak moc potřeba mít v prostoru nějaký jiný okno, eh, nebo ne, eh, za cenu nošení těch brýlí. To je podle mě to, co se ukáže třeba hmm. během půl roku. Jo? Že ten první, první, měsíc, tak to samozřejmě si to se... lidi, kteří jsou nadšení. Jo? A, a to se mě. Davide ale jako neukáže během půl roku. To si taky nemyslím. Ono no. se to uváže až za tři, čtyři generace, až ty braille jako budou jiný, než, než jaký jsou dneska. Protože já si myslím, že tady je ta paralela s tím prvním iPhonem jako strašně podobná. Protože u prvního iPhoneu my jsme vlastně nevnímali tu největší přidanou hodnotu toho, že je to jako kapesní počítač proto, že v té době jsme ještě neměli rychlej mobilní internet. Jo, uvědomte si, kdy vyšel jako první iPhone. To tam ještě v té době nebylo, protože ještě proto nebyla ta technologie. Takže ta výhoda toho, že máš obrovský dotykový displej a, a uvnitř počítač, se vlastně ukázala až za pár generací v okamžiku, kdy k tomu přišlo 3G připojení k internetu. A já si myslím, že v případě Vision Pro se začne lámat chleba až v okamžiku, kdy to nebudou takovýhle monstrozní, lyžařský nebo potápický brejle ale až to začnou být relativně normální brýle. A a my uvidíme, jestli, jestli prostě ty lidi to chtějí nebo nechtějí. A za mě hmm. je to úplně stejná úvaha, jako jestli jsem ochotem vidět brýle, teda nosit brýle dioptrický, pokud to pro mě znamená vidět ostřeji. A tady se rozhoduju, jestli budu nosit brýle pro rozšířenou realitu výměnou za to, že si nekupuju uh, fyzický display, který tady je, ale mám prostě libovolně velký virtuální display kamkoliv, kam přijdu. Hmm. Hele, já vidím hlavní dva, uh, já nechci říkat úplně use case, ale spíš takový dvě... Hmm dvě cesty nebo dvě kategorie. Tak dvě kategorie užití. Prostě máš před sebou pětimetrovou obrazovku, na který máš otevřený tři okna. Co potřebuješ víc? Že nikdo z těch recenzentů, nikdo neřekl, že... Ale tohle čistě je čistě jenom tvůj pocit, který nemáš podložený vůbec žádnýma datama. Darwinův zákon a že vlastně tito lidé se odstraní potom z lidského genofondu. Taky si myslím, že to přinese nějaký psychický problémy lidem. No, počkej, ale... to, se, to se, děje, to se jako reálně ve světě děje dneska. E, zkoušel jsi s ním běhat třeba? Připadáš si v tom jako debil, protože všichni očekávají, že si v tom musíte připadat jako debilové. Teď to nemyslím zlé, ale jsou to Honzové, Březinové, Petrové, Márové. Pojďme na to nejzajímavější téma. Funguje to na tom jo, jo, Netflix, to... teda Netflix, no, však víš. No, ten pro dospělý, no. Aplikace, kterou jde vyměnit při souloži v obličej toho, s kým souložíš za někoho jiného.